Dalších asi 40 evakuovaných českých občanů v noci přiletělo z Izraele. Na palubě letounu bylo i několik dětí. Vládní speciál na letiště v pražských Belích dorazil kolem 3:30 ráno. Někteří cestující se podle svých slov o repatriačním letu dozvěděli včera dopoledne. Informace prý nebyly úplně jasné. Komunikace, zda bude nebo nebude repatriační let. Prostě ty informace byly jako různé, takže zpočátku ten informační tok nebyl úplně jasný, ale potom nakonec nějak, problém byl v tom, že aplikace Drost nám minimálně nějakou dobu nefungovala, nebyli jsme se schopni zaregistrovat. To jsem považoval v celku za problém, ale nakonec se to nějakým způsobem vyřešilo. V pondělí jsme to začali řešit a dneska ve středu ráno nám poslali SMSky, tak jsme volali hnedka na ambasádu a jeli jsme na letiště. Přeplněné letiště, nejistota, co k tomu dodat, no. Bylo těžké se dostat tady do toho letadla? Bylo, no. Máte pocit, že teda lidé opravdu čekají na tu pomoc České republiky a nemůžou se? Určitě. Každý chce být doma, nikdo tam nechce být v tuhle situaci. Pro nás to probíhalo, takže jsme se to někdy dopoledne dozvěděli, běželi zbalit, jeli na letiště, tam vlastně vůbec nebyl prostor cokoliv řešit. Než jsme se dozvěděli, že se ten let uskuteční, tak to pro nás bylo docela těžký. Pak když už jsme věděli, tak už to šlo jako dobře. Do Česka z Izraele druhým repatriačním letem přiletěla i basketbalistka Renata Březinová. Ta měla dorazit už včera, ale izraelská strana její let zrušila. Bývalá reprezentantka do Izraele zamířila teprve před 2 týdny a za svůj nový klub Elitsur Ramla nastoupit nestihla. Popsala aktuální situaci v zemi. Nedá se říct, že chaos. Oni jakoby svým způsobem jsou na to zvyklí, protože tohle se děje vlastně každý rok nebo každé 2 roky, takže i spoluhráčky mě jako uklidňovali, že to je jako v pohodě, ale to, co se dělo tam dolů, úplně v pohodě není, čo? A ani oni to jako pak už nezvládali, takže nás se tohle úplně nedotýkalo, ale rakety a prostě schovávání v ukrytu, ano. Ale pak byl asi největší strach z toho dostat se domů, no. Přiletěla teďka přes ministerstvo, takže děkuju panu Jastovi, Simonovi, Bytelovi, panu Šepkovi, všichni, kteří se starali.